První republika. Doba, kdy vznikala Masarykova univerzita a také téma letošního studentského plesu všech jejich fakult. Taneční událost tak odstartovala oslavy stoletého výročí od založení univerzity. Tento rok jsme trošku zmenili aj tématiku, ale aj program. Tematika je samozřejmě s našimi oslavami súvisí, ale čo sa týka interpretov, tak jsme zvolili trošku známejších a príde aj VIP interpret z celorepublikovej scény, čo je novinka oproti minuloročným plesom. Návštěvníci si mohli vybrat mezi populární hudbou kapely Frontman anebo swingem, dobovými kostýmy, či zažít burleskní atmosféru při tanci spolku elegantních dam. Věnujeme se historické módě a historickým tancům, takže vlastně prezentujeme módu od gotiky po 50. léta minulého století a tancům se věnujeme spíš těm v úzovkách modernějším, to znamená primárním repertoárem je kankán, charleston. Snažíme se u třeba kankánu mít kalhotky, které oni opravdu měli, to znamená nemáme žádné moderní spodní prádlo, ale v podstatě tam máme ty bombardiáky, které v té době byly velmi typický. Letošní reprezentační ples navštívilo více než 1800 lidí. Pro Muni TV Natálie Madejová a Kristýna Prokešová.